Junior TV, vaše studentská televize. Jedna z nejoblíbenějších českých kapel Čech Mor nedávno opět vyrazila na letní turné po České republice. Tato folková skupina, která se nebojí žádných experimentů, se poprvé zastavila i v Rychnově nad Kněžnou. 19. července zde vystoupili v zámecké jízdárně. Z neúnavné šňůry letních koncertů jim jich ještě zbývá 16. Nás to baví a nám to nějak jako nevyčerpává, ba no, pak nás to ty 4 koncerty nebo i víc vlastně, když hrajeme za sebou, tak je to koncert od koncertu jakoby pro nás lepší. A už vlastně pak si člověk jakoby, možná jako víc hraje. Když je takhle dohromady, tak se cestuje a stane se spousta příhod, který se pak promítnou i v tom koncertu jako v té náladě třeba. No. Rychnov nad Kněžnou navštívila skupina Čechomor s opravdu dobrou náladou a setkali se zde s obrovským úspěchem. Jejich písničky si přišla do jízdárny poslechnout téměř 1000 návštěvníků.